Lubošovi Kvapilovi z Cyklomaxu a panu Halbichovi, který tyhle ty dva lidi dokázali se dohodnout a vymysleli šlenou věc pár měsíců zpátky a díky nim vzniklo tohleto kolo, tady ta limitovaná série, ale nejedná se jenom o tohle kolo jako takový, na tomhle kole, který za chvíli odhalíme, uvidíte novou platformu rámu, je to celoodpružený elektrokolo, myslím si, že v tuhle chvíli jsme jedni z mála, co to umíme vyrobit, vytvořit a já to nebudu dál zdržovat. Všechny údaje média dostali, kdybyste měl někdo specifický dotazy, tak jsme tady pro vás, můžete se ptát, takže díky moc. A jsem zapomněl říct, že tahle platforma rámu je s tlumením Olins, což je v tuhle chvíli jednička na světě. Tak to. V cyklistice, díky. Ale i v motorkách, a to je to důležitý. Je to o kategorii někde jinde, než kdybychom tam měli to, co používáme běžně v naší cyklistice. A to je ten hlavní část tohle. Kromě toho, že to bylo skvělý. Boš je dobrý obchodník, ano. Takže to vysvětlil. Takže jo, takže jdeme na to. Já určitě si můžeme nějak... Tak si já doboju a odzadu a vypležte je na střebu. Takový tam k sobě nejvíc.